mind, body, mysl, tělo, world svět are same, jsou totéž, are one. jsou jedno. When mind arises, Když povstane mysl, body, world tělo, svět, and mind also tady mysl, we are finding. nalezá. If there is no mind, Když to není mysl, no body, žádné tělo, no world, žádný svět, no mind. žádná mysl. So, we are living with mind. Takže žijeme s myslí. Mind is not always same. Mysl není pořád stejná. It is so much changing. Pořád se tolik mění. Sometimes happy, Někdy je šťastná, sometimes unhappy, někdy je nešťastná, sometimes jealousy, někdy žádný, sometimes crying, někdy nazíká, sometimes tensions, někdy je v napětí, sometimes so much desires. někdy má tolik tužeb. Always mind is changing. Mysl se pořád mění. So, the man has no peace. Takže člověk nemá vůbec klid. The man has no happiness. Člověk nemá vůbec štěstí, nemá radost. Every person has mind. Každý člověk má mysl. Every person is living with mind. Každý člověk žije tou myslí. Every person is working with the mind. Každý člověk pracuje tou myslí. So, we are seeing this world with mind. Takže vidíme tento svět myslí. We are understanding this world with mind. Tento svět chápeme myslí. We are wandering in the world with mind. Chodíme po světě myslí. Everywhere, everything, anytime, always mind, Všechno, mind, všude, mind. pořád jenom mysl, mysl, mysl. We don't know where is the self inside, Nevíme, kde uvnitř je to já, but inwards we have self. ale uvnitř nás je já. But mind is going outside. Ale mysl chodí ven. Self is inwards. Já je uvnitř. When mind is going into the world, Když mysl jde ven do světa, it is wandering. toulá se, It has so much attachments. má tolik připoutanosti. It is going as its like. Chodí podle své. It has no knowledge of self. Neví nic o já. It has only the knowledge of the world. Ví jenom o světě. It has only the knowledge of body. Ví jenom o svém těle. It doesn't know the self-knowledge. Neví, co to je znát já. But so many persons, they are thinking that they have knowledge of spiritual. Ale tolik lidí si myslí, že má duchovní znalost. No, that is not perfect. Ne, to není stav, to není dokonalé. Why? Proč? You are knowing this world. Vy znáte tenhle svět. Oh, this is good. A tohle je dobré, This is bad. tohle je špatné. I am liking this. Tohle se mi líbí, I hate this. tohle nenávidím. So you are also liking the spiritual books. Stejně tak se vám líbí duchovní knihy. That is only mind action. To je pořád činnost mysli. Only mind is knowing that bookish knowledge.
jenom mysl znal tuhle knižní znalost. That bookish knowledge is not helpful for self-realization. Ale knižní znalost nepomáhá k realizaci já. Because you are knowing the essence of that spiritual. Protože vy znáte esenci toho duchovního. But what is the use to you? Ale k čemu vám to je? Are you getting self-knowledge? Poznáváte, Do you have self-realization? máte realizaci já? No. Ne. Thought. Myšlenka. I am seeing the airport Vidím letiště. with my thought. Tou myšlenkou. I am seeing the garden Vidím zahradu. with my thought. Svou myšlenkou. I am seeing the factory Vidím továrnu. with my thought. Svou myšlenkou. I am knowing the car Znám auto. with my thought. Svou myšlenkou. I am knowing my son Znám svého syna. with my thought. Svou myšlenkou. I am knowing wife, family, friends, all Znám things manželku, rodinu, všechno. with our thoughts. Svýma to všechno mou myšlenkou. So, everything of the world is thought only. Všechno ve světě je jenom myšlenka. If there is no mind, no world at all. Při nepřítomnosti mysli není ani žádný svět. So, there is no world in deep sleep. V hlubokém spánku není žádný svět. There is no world in meditation. V meditaci není žádný svět. At the time of meditation, V čase meditace we are going into deep level with full concentration, awareness. jdeme s plnou pozorností a s plným soustředěním do hluboké úrovně. Then all thoughts are absent. Pak všechny myšlenky jsou nepřítomné. Then we have peace. Pak máme klid. We have happiness. Máme pocit štěstí. When we are getting this happiness and peace, when we are getting this happy and peaceness, Když dostáváme ten pocit štěstí a klid, when the mind absent, when the mind disappears, když je mysl pryč, když mysl zmizí, then we are happy. pak jsme šťastní. We have peace. Máme klid. But there is no peace from mind. Ale od mysli žádné štěstí nepochází. There is no peace in the world. V celém světě není štěstí. Není klid. You search in the world, Hledejte ve světě. anything only mind. Cokoliv je jenom mysl. Your desire success, Když uspějete ve svých tužbách, our mind enters inwards the self. pak naše mysl vstoupí dovnitř do já. Then we are getting happy. Pak jsme šťastní. But there is no happiness in that thing. Ale v té samotné věci nebylo žádné. There is no happiness in the girl, in the woman. Žena nám taky neposkytne. There is no happiness in the money. V penězích taky není žádné. There is no happiness in the house. Ani v domě není žádné štěstí. There is no happiness in any person, anywhere in the world. V žádné věci, v žádném člověku není žádné štěstí. Happiness is our natural state. Štěstí je náš přirozený stav. We are going far away from desires. We are going far away from happiness. We are going far away from our tendencies. Vzdalujeme se od svých tendencí, vzdalujeme se od svých tužeb. How it comes the happiness peace to us? Jak k nám přijde to štěstí a klid? We must go inwards. Musíme jít dovnitř.
Every person has ego. Každý člověk má ego. This ego is creating the world, the body, Tohle ego vytváří svět, těla a všechno. This ego is not in deep sleep. V hlubokém spánku tohle ego není. There is no creation of world and body and anything. Není žádná výroba světa, těla a všeho. So we must know what is the ego. Musíme poznat, co je toto ego. But every person is so much interest for the world and of all things. Ale všichni se tolik zajímají o svět a o všechny věci. But useless. Ale je to k ničemu. Because all of our knowledge, Protože všechny naše znalosti, everything každá věc disappears zmizí in deep sleep. v hlubokém spánku. Death time, V čase smrti completely our mind and body will die. naprosto zemře naše tělo i naše mysl. Where is our knowledge? Where is our mind? Where is all the world and body? Nothing there. A kde jsou pak naše znalosti? Kde je naše mysl? Kde je pak naše tělo? So every person, if they don't know the self-realization, Takže každý člověk, pokud he is living for die. tak žije jen kvůli smrti. That is not salvation of life. Smrt není řešení života. Living without peace, living without happiness, that is not the life. Žití bez štěstí, bez klidu, to není život. Life motto is always we must have happy and peace. Životní motto je, musíme být pořád šťastní a mít klid. That is correct life. To je správný život. So, the inquiry, spiritual method duchovní metoda for always peace and happiness pro neustále štěstí a radost. without any objects. Bez jakýchkoliv objektů. No need worldly object for always peace. Světské objekty nejsou potřeba k trvalému míru. Yes. So, we are searching in the world for happiness Hledáme po světě štěstí, with mind. myslí. Mind is always moving. Mysl se pořád pohybuje. Always mind is wandering. Mysl pořád těká. Mind always it has attachment. Mysl se pořád připoutává. Sometimes that attachment always. Někdy ta připoutávanost trvá pořád. When you have attachment, Když jsme připoutaní, then you are losing your happiness and peace. tak ztrácíte štěstí. That attachment is problem. To připoutání je problém. So, if there are no attachments, Že pokud není žádná připoutanost, the mind will never go outside. mysl potom nebude nikdy ven. So, be inwards. Takže buďte uvnitř. Try to be inwards. Zkuste být uvnitř. Use any method to be inwards. Použijte jakoukoliv metodu na to, abyste byli uvnitř. Inwards going is very important for self-realization. Být vevnitř je velmi důležité pro realizaci já. We will enter inwards Vstoupíme dovnitř, when we have not so much thoughts. když nemáme tolik myšlenek. Only self is in body. V těle je jenom já. We have so many tendencies. Máme tolik tendencí.
we have body identification. Jsme identifikovaní s tělem. Ego is arising from self. Ego povstává z já. Then all thoughts are coming from ego. Pak z toho ega vychází všechny myšlenky. Ego is not in deep sleep. V hlubokém spánku není ego. There is no creator. Není tam ten výrobce. So there is no mind. Takže tam není ani mysl. Now, we must enter inwards. Takže musíme vstoupit dovnitř. All problems of our life Všechny potíže našeho života solved jsou vyřešeny, when we enter inwards. když vstoupíme dovnitř. Many members are following so many methods. How spiritual. Následuje tolik duchovních metod různých. Every method should be enter inwards. Každá ta metoda by měla vstupovat dovnitř, by měla vést k vstupu dovnitř. Now, some members, they are observing the breath. Někteří lidé pozorují dech. Some members, they are observing some places in the body. Někteří lidé soustředují pozornost na některé části těla. Some members, they are seeing the light. Někteří lidé pozorují světlo. Why? Proč? These methods Tyto metody only for purification the mind. jenom k očištění mysli. Every devotee is going inwards Každý oddaný jde dovnitř. with his effort. Svým úsilím. He will go inside Jde dovnitř. without thoughts, without mind. Bez myšlenek a bez mysli. Then only emptiness. Zbyde prázdnota. There is nothing, Nic tam není. no forms, Žádné formy. no names, Žádné názvy. nothing to know, Nic k vidění. nothing to see. Nic k vidění. There is no greatness. Není tam nic velkého. Greatness only to mind. Velikost vidí na mysli. That is very natural. To je velice So there přirozené. is nil. Není tam nic. Now, no thoughts, only emptiness. Takže teď myšlenky jsou pryč, je tam prázdnota. But there is seer inward. Ale je tam pozorovatel dovnitř. There is experiencer Je tam proživatel inwards. uvnitř. So, every method leads him up to emptiness, up to without mind only. Takže každá metoda vede jenom k prázdnotě, bez přítomnosti mysli. When there are no thoughts, Když tam nejsou myšlenky, how can you practice? jak můžete cvičit? How can you reach that self-state? Jak můžete dosáhnout toho stavu já? So, only our effort up to thoughtless stage. Naše úsilí vede tudíž pouze jenom k stavu bez myšlenek. Further, Dál there is no effort. není úsilí. But since there is something to attain, Ale jelikož je tam něco k dosažení, but it is not possible by our effort. ale není to možné pomocí úsilí. Why? Proč? So, only God, Jenom Bůh, only self-realized person jenom realizovaný člověk, with his grace, svým požehnáním, svou milostí, it is possible tak je to možné. because
They don't have ego. Protože nemají ego. They don't have seer. Nemají toho pozorovatele. They don't have experiencer Nemají toho proživatele. inside. Uvnitř. Seer, Pozorovatel. emptiness, Prázdnota. disappear to him. Jemu zmizeli. There is no creator. Není tam ten výrobce. He doesn't know the thoughts. Nezná žádné myšlenky. He doesn't know about the world. Neví o světě. He is always oneness. Je neustále v jednotě. He doesn't know the differences Nevidí žádné rozdíly. because he has no ego and because he Nemá has no žádné ego thoughts, a nemá žádné myšlenky. he has no mind. Nemá mysl. How it possible to him? Jak je to možné? Only grace of God. Jenom z boží milosti. Only grace of self. Jenom z boží milosti. When we receive that grace, Když to požehnání dostaneme, when we are ready to surrender heartfully with any thought, with any ideas, když jsme připraveni se odevzdat, včetně jakýchkoliv we myšlenek, must surrender completely to that power. musíme se naprosto odevzdat té moci, té síle. If any thought arises, Pokud povstane nějaká myšlenka, if you have likes and dislikes, pokud máte něco rádi nebo nerádi, you never trust the God, you never surrender to self. tak to nikdy nevěříte Bohu a neodevzdáváte se. Because that mind cannot agree throughout your life. Protože ta mysl se nikdy, nebude s tím nikdy srozuměna. So Váš život. who is correctly devotee? Tak kdo je teda správný oddaný? Who surrender fully, Kdo se odevzdává úplně, without any ideas, bez jakýchkoliv nápadů, without any benefits, bez jakýchkoliv užitků. then the supreme power Pak ta nejvyšší moc, which leads throughout the universe, která je v celém vesmíru, it is within you. je uvnitř tebe. So then if you heartfully surrender, heartfully trust, Potom, když ze srdce se odevzdáváte a ze srdce důvěřujete, that seer ten pozorovatel will be catched that power of self. toho pozorovatele chytne síla já, se ho zmocní. So grace is need to every person. Milost potřebuje každý člověk. Blessings is need to every person. Požehnání potřebuje každý člověk. Without the grace, blessings never happens. Bez milosti a Self-realization. požehnání nemůže nikdy dojít k realizaci já. But some persons, Ale někteří they have naturally surrendered. se přirozeně odevzdávají. So immediately the self power is rising in him. Takže v nich automaticky povstává ta síla já. It is disappearing. It is helping to disappear that seer and that A experience. pomáhá zmizet toho pozorovatele a proživatele. But here there is no effort of you. Ale tam není žádné úsilí vaše. If there is an effort, Kdyby tam bylo úsilí, there is mind. je tam mysl. There is no effort, Není úsilí, that is natural. to je přirozené. Books, Knihy, spiritual teachings, duchovní učení, so many gurus, tolik gurů they are pushing our mind into self. tlačí naši mysl do já. But it is only temporary. Ale je to jenom dočasné, Because there is ego. protože je tam ego. At the pushing time of our mind into self, V době toho tlačení do já. some persons they are getting some experiences, Někteří lidé mají nějaké zážitky, so good feelings, tak příjemné pocity. but permanently there is no salvation. Ale permanentně to není žádné řešení, žádná spása. But real guru, Ale opravdový guru, who has full self-realization, který je plně realizovaný v já, who burns his tendencies, který spálil své tendence, who burns his desires, který spálil své tužby, who burns his knowledge of body, který spálil
znalce, who burns the world knowledge. který spálil znalce světa, He is always himself. je pořád já. He is himself. On je já. He is God. On je Bůh. Because God has no form. Protože Bůh nemá podobu. God has no name. Nemá jméno. God has no place. Nemá místo. There God has no limit. Nemá žádné hranice. So self-realized person also, he has no limit. Realizovaný člověk také nemá žádné He hranice. has no desires. Nemá žádné tužby. He has no world knowledge. Nemá znalost světa. Only he has self-power. Jenom má sílu já. It is not depend upon other. Nezáleží na ničem jiném. It is independence. Je nezávislá. So it is always. Je pořád. It never goes. Nikdy neodchází. It never comes. Nikdy nepřichází. Mind is going. Mysl odchází. Mind is coming. Na mysl přichází. It is going outwards. Jde ven. It is entering inwards. Vstupuje dovnitř. That is mind. To je mysl. Self never move. Já se nikdy nehýbe. Self has no change. Já se neměním. Self always as it is. Já je vždycky jak je. Very naturally. Velmi přirozený. So first, all our thoughts called mind. Všechny myšlenky, tomu se říká mysl. Without the thoughts, there is no mind. Bez myšlenek teda není mysl. First stage, První stádium. we must separate Musíme from thoughts. se oddělit od myšlenek. I am seeing the mind. Vidím mysl. All thoughts are going. Všechny myšlenky mizí. Chodí. Pohybují se. But in the heart, no attachment with those thoughts. Ale v srdci nejsem k ním připoutaný vůbec. That is first state to earn self-realization. To je první stádium k zasloužení realizace já. So many thoughts, Je tolik myšlenek, but they are going. ale plynou. No harm to me. Mě neubližují. No change in me. Ve mně se nic nemění. No attachment with those thoughts within me. Vevnitř není žádné připoutání k těm myšlenkám. That is called awareness. Tomu se říká pozornost. That is called witness. Tomu se říká pozorovatel. That is called full consciousness. Tomu se říká plné vědomí. So this consciousness, awareness is Toto vědomí, pozornost, very needy, every person for self-realization. je pro každého velmi důležitá k dosažení realizace. Thoughts are separate to me. Jsem oddělen od myšlenek. Their peace must be there. Musí tam být klid. Calmness should be there. Klid tam musí být. Then that is awareness. To je pozornost. If we don't have happiness and peace in first, Pokud nemáte uvnitř, if you see those mind separately, pokud vidíte tu mysl odděleně, but there is a seer. ale je tam pozorovatel. If there is peace, Jestli je tam klid, there is self-grace. je tam milost já. Every thought is working with the grace of self. Každá myšlenka pracuje s milostí já. Every work, every thought, every feeling, everything is coming from God. Každá práce, každá věc, každý pocit přichází od Boha. But ego is doing some trick always. Ale ego pořád dělá nějaký trik. When we watch separately
all thoughts, Když pozorujeme odděleně všechny myšlenky, the ego disappears. ego zmizí. But if you don't have peace, Ale pokud nemáte klid, that seer, that consciousness is ego. ten pozorovatel, to vědomí, to je ego. Then immediately you have attachment with the mind. Pak okamžitě jste připoutaný k mysli. Suppose Řekněme, I am seeing the sky. vidím nebe. No so much disturbance in me. Ve mně to nevyvolává nějaké rozrušení. I am seeing enemy. Vidím nepřítele. Some change within me. Ve mně se něco mění. I saw the tiger. Viděl jsem tygra. Then you are so much fear. Pak tolik strachu. Then you saw your son. Uviděli jste syna. Oh, happiness. Radost. But these feelings are creating by ego. Ale tyhle pocity vytváří ego. Now, when you are seeing the sky, Teď, když vidíte nebe, you have no any feeling. nemáte žádný pocit. When you see your enemy, Když vidíte nepřítele, you are getting some change in your mind. něco se v mysli mění. So that is called attachment. Tomu se říká připoutání. Then you are seeing the tiger. Pak vidíte tygra. Immediately you are fear. Okamžitě strach. That is called Tomu attachment. se říká připoutání. When you are seeing your son, Když vidíte syna, you are getting happiness. máte radost. That is called attachment. Tomu se říká připoutání. Any thought, Jakákoliv if you myšlenka, see, if you are saying no change, if you have no change within you, pokud při libovolné myšlence se ve vás nic nemění, that is detachment. tomu se říká rozpoutanost. Nepřipoutanost. Yes. That is first state of self-experience. To je první stádium zážitku já. There must be peace. Musí tam být ten klid. Then you have that state sometimes. Někdy ten stav máte. Again mind is raising. Zase postává mysl. What can you do? Co se s tím dá dělat? If you have attachment with that thought, Pokud jste připoutaný k té myšlence, it seems to be real. zdá se potom, že je reálná. You are that thought. Jste potom tou myšlenkou. Nothing, only your mind is that thought. Nic, jenom vaše mysl je ta myšlenka. There is no self-experience. Zážitek já je There pryč. is no happiness. Není tam, že nejste šťastný. There is no peace. Není klid. Guru's grace, Požehnání guru a milost guru. he has no ego. On nemá ego. His grace enters Jeho požehnání a milost into yourself vstupuje do vašeho já very naturally, přirozenou cestou. without his effort, Přes jeho úsilí, without his knowledge, přes jeho vědomí, very naturally, velmi přirozeně. the grace enters Ta milost vstupuje into your heart. do vašeho srdce. That is the grace of self, that is the grace of God. A to je požehnání, to je milost Boží, to je milost já. If it grace enters into your heart, Když ta milost vstoupí do vašeho srdce, you doesn't know about it. vy o tom nevíte. When it enters in you, Když do vás vstoupí, how it enters in you, jak do vás vstoupí,
what is its work, you never understand, you never know. Co je její potom práce, to nikdy nemůžete pochopit, to nevíte. So, real grace of self for God enters into heart. Opravdová milost od já nebo od Boha vstupuje do srdce. Then our life become very beautiful, very peaceful. You never give any value. You never want anything in the world. Pak se náš život stane krásným a nádherným a nedáváte potom ničemu žádnou váhu. Nechcete nic ve světě. Because the grace of self enters in our heart. Protože nám vstoupilo požehnání já do srdce. Immediately it is burning our mind. Naší mysl. We never burn ourselves the mind. My sami tu mysl nikdy nespálíme. If we have any effort Pokud máme jakékoliv úsilí to burn the mind, spálit mysl, thoughts will arise. povstanou myšlenky. Your effort is helping for creating another so much thoughts. Vaše úsilí vede naopak k vytvoření tolika myšlenek. So one who has peace within Ten, kdo má uvnitř inward, then there is no effort. pak není tam žádné úsilí. No need any books. Není třeba žádných knih. No need any person. Není třeba nikoho. Keep up that peace. Udržte to ticho. Then that is the grace. A to je milost. That grace removes. Ta milost odstraňuje. Always it is working. Pořád pracuje. It is removing Odstraňuje our tendencies. naše tendence. Our life will be changed. Náš život se mění. Inside. Uvnitř. Changing means Mění znamená no desires, žádné touhy, no bad habits, žádné špatné zvyky, no disturbance, žádné rozrušení, no force. žádné násilí. So mind will be destroyed slowly. A mysl bude pomalu zničená. So that grace has that power to destroy our mind. Milost má tuto sílu zničit naši mysl. Mind has not that power. Mysl tuto sílu nemá. Ego has no that power. Ego tuto sílu nemá. Grace is working always. Milost pracuje neustále. In waking state, Ve stavu vidění, in dream, ve snu, in deep sleep v also. hlubokém spánku také. Your idea is waking is real. Vy si myslíte, že vidění je realita, Dream is real. že sen je realita, Suppose řekněme, we are sleeping on the bed. že spíme v posteli. Good sleep. Spíme dobře. There is a dream. Přichází sen. You are swimming in the pool. Plavete v bazénu. Your body is on the bed. Vaše tělo je přitom na posteli. You are in the room. Vy jste v pokoji. Who went there? Kdo tu tam šel do toho bazénu? Who went to pool to swim? Kdo šel do bazénu se zaplavat? There is another person. Je to někdo jiný. You are in the bed. Jste v posteli. On the bed. This person is real, Je ten člověk reálný? or who is swimming in the pool, that person is real? Nebo ten plavec je reálný? Who is real person? Kdo z nich je reálný člověk? Then you are seeing
the swimming person Pak vidíte toho plavce separately. odděleně. That seeing there is another one person Ten, kdo ho vidí, je who další is člověk, seeing that dream. kdo vidí ten sen. So in three seers, who is real seer, who is true person? Najednou jsou tam 3 pozorovatelé, kdo z nich je reálný člověk. So it is a great illusion. Je to veliká iluze. Our all thoughts illusion. Všechny naše myšlenky jsou iluze. Our mind is illusion. Naše mysl je iluze. Our life is Náš illusion. život je iluze. Every word, everything is illusion. Všechno ve světě, všechno je iluze. Because ego is creating all. Protože všechno vytváří ego. Ego itself is a illusion. Ego samotný je iluze. Because it disappears in deep sleep. Protože v hlubokém It spánku disappears at the time of self-realization. v čase realizace já mizí. So, you must know about yourself. Musíte vědět o sobě. It is not problem to the world. Není problém ve světě. Only it is your problem. Je to jen váš problém. Because your life is going weak and problems and Protože váš život je tendencies, slabý, no happiness, problémy, tendence, always difficulties. nešťastný, pořád problémy. So life is a problem to you, Takže je život pro váš problém. not to the world, Pro svět to není problém. not your wife, Vaší ženě, not pro your vaši son, ženu, pro vaše syny, not your relatives, pro vaše not příbuzné, your family. ne pro vaši rodinu. Life is problem Život je problém to you. pro vás. How that problem arises? Jak ten problém povstal? By mind. Skrz mysl. So you search your mind, observe your mind. Tak pozorujte tu mysl, sledujte ji. How is my mind? Jak je na to moje mysl? What am I doing? Co dělám? Is it real? Je to reálné? Is it helps for self-realization? Pomáhá to k realizaci já? So think yourself, Sami se zamyslete. observe inside. Pozorujte uvnitř. Everything is inside, Všechno je uvnitř. nothing outside. Venku nic. Because I am seeing these devotees. Vidím tyto oddaní. When I close my eyes, Když zavřu oči. these devotees are in me. Tyto oddaní jsou vevnitř teď. But where are they? Ale kde jsou? If they enter in us, Když do vás vstoupí. even there is no place for enter anything in the world. Teď se tam přece nic nevejde. But we are saying, Ale my we vidíme. are thinking it is real. Myslíme, že to tak je. But inside only self, Ale uvnitř je jenom já. there is nothing. Nic tam není. But you are saying, no, Ale my there is říkáme, something ne, inside. něco je vevnitř. That something is illusion. To něco je iluze. Everything inside is illusion. Všechno uvnitř je iluze. But you are thinking it is real. Ale vy si myslíte, že to je realita. This illusion Tato iluze created by ego. vytváří ego. Tuto iluzi vytváří ego. This ego created by body concept, body identification. Toto ego je vytvořeno identifikací s tělem. But there is no connection with self inside. Ale s já to není vůbec propojeno. According our mind, Podle naší mysli, our life is going. podle náš život. So many lakhs of peoples, 100 000 lidí, so many kinds of mind. tolik různých myslí. Every life of person is separate. Každý život, Every- každý člověk je oddělený. Every person has separate. Každý člověk je oddělený. He is creating his life. On vytváří svůj život. He is moving in his creation. Pohybuje se ve vlastní kreaci. He is the authority. He is the main person for all these causes. On je tam hlavní důvod, hlavní pachatel toho všeho. There is no other person. Nikdo jiný není. There is no other cause. Žádná příčina neexistuje.
So observe keenly in your universe. Dívejte se pozorně dovnitř. If you want happiness, Pokud chcete být šťastní, don't search outside. nehledejte venku, Search inside. hledejte vevnitř. We are always happy Jsme pořád šťastní, because we are self. protože jsme já. We are God. Jsme Bůh. Problem to whom? Pro koho? Jaký je tady problém? Problem to mind. Problem to ego. Problém je jenom ego, problém je jenom mysl. But not to you. Ale vy nemáte problém. Because you are the peace. Protože vy jste ten mír. You are the Vy happiness. jste to štěstí. You are the self. Vy jste já. You are the God. Vy jste Bůh. Know it Vy jste to, without mind. ale bez mysli. We can know the world with mind. Svět můžeme poznat mysli. But we can know very easily without the mind. Ale bez mysli The je self. velice snadné. Já. So we must receive the grace. Musíme přijmout tu milost. Real life Opravdový život. arises within you Pro vás prostává. when you surrender heartfully. Se srdečně odevřáte. Then our mind, our heart will open. Pak se otevře naše srdce. Until if heart open, Do té doby, než se otevře srdce. our life always unnatural. Náš život je pořád umělý. Our life only illusion. Náš život je jenom iluze. When our heart open, Když se otevře srdce, that is real life. to je opravdový život. There is happiness. Je tam štěstí, There is love. je tam láska. Love means Láska means God. Láska znamená Bůh. God wants nothing. Bůh nic nechce. God has no mind. Bůh nemá mysl. God has no even any time for benefit. Bůh nemá ani čas na nějaké That is real. užitky. To je opravdový život. Love means Láska to znamená without cause. bez příčiny. Love is Láska to znamená not love others. nemilovat ostatní. Love is real. Láska je realita. You are the love. Vy jste ta láska. That is love. To je láska. That is God. To je Bůh. It will be always when the mind disappears. Bude tam pořád, když zmizí mysl. That love is guiding the universe. Ta láska řídí celý vesmír. But that love is not limit. Ale ta láska není žádná That hranice. love not in body. Ta láska není v těle. That love is not bondage of body. Ta láska není svázaná tělem. It is everywhere, always, Je všude, always. pořád. That love is guiding the world, the sun, moon, stars, every creature in the world. Hvězdy, slunce. Even any person have attachment with heartfully. That is the connection of love of God. Když má někdo srdeční propojení s někým, to je jenom láska Boha, láska Boží. No, grace is not to make. Milost není pro mysl. Some persons they are thinking if any desire success, that is the grace of God they are thinking. Někdo si myslí, že když uspějí v nějaké tužbě, je to z Božího požehnání. No. Ne. If you get any experience, you are thinking Pokud máte nějaký zážitek, myslíte si, that is the grace of God. tohle je mysl Boží. If you all To solve, je milost Boží. if you solve any difficulties, any problem, Pokud vyřešíte nějaké you are problémy, thinking myslíte si, that is the grace of že to God. je z milosti Boží. No, Ne. because God has no mind. Protože Bůh nemá žádnou mysl. If you think if God remove your problem, Když Bůh odstraní můj problém, if there is no problem to you then, už snad nepostane další problém. so you never believe, you never trust Takže vy God. nikdy takhle nedůvěřujete, nevěříte. because another problem is arising. Protože zase postane další problém. So he helps to success our problem. To pomáhá uspět v našich problémech. There is no end asking, there is no end Nikdy fight. nekončí ta prosba. So real salvation varies. Kde je potom skutečné řešení, skutečná spása? So grace of God is
Milost Boží je peace. klid. No difficulties, no desires, Žádný no problém, žádný problems problém. throughout your life. Na celý život. That is the grace of God. To je milost Boží. But your desires, problems A vaše touhy, problémy are solving se různě řeší. according your destiny, Podle vašeho osudu. but not by grace of God. Ale ne z milosti Boží. You have done something in the previous births. V předchozích životech. So you are living according your previous birth. Tak podle toho teď žijete, podle svých předchozích zrození. Life is depending upon good, bad, like, dislike, love, hate, Život závisí na harm, protiváhu. help. A co je dobrý, špatný, láska, nenávist. These works are, again they are getting births. Tohle pořád vede k dalším zrozením. So another birth is depending upon these works. Závisí na So záležitostech. life is continuously birth, death, Protože birth, život je death. pořád zrození, úmrtí, zrození. According our thoughts. Podle našich myšlenek. We are getting result according our thoughts. Stále výsledek podle našich myšlenek. That is very natural. To je přirozené. If you pray, Když se modlíte, if you don't pray, když se nemodlíte, what happens to you? co se vám stane? That happens To se stane. because God knows everything. Protože Bůh všechno ví. Don't need your asking. Nepotřebuje vaše otázky. So always please silence. Takže prosím, pořád That is the surrender. to je to odevzdání. If you silence, Když jste v tichu, God knows everything. Bůh všechno ví. So God will help you always Bůh vám pokaždé pomůže vždycky. for Pro self-realization, realizaci já. for always peace, Pro klid. for always Pro happiness. neustále štěstí. You don't know how it is, Nevíte, jak to je. but you have doubt. Ale máte pochyby. When you have got some problem, Když máte nějaké potíže, if there is God, jestli je tam teda ten why this problem to proč me? teda mám takový problém? No, Ne. He is burning our On mind. spaluje naši mysli. He is burning who is covering our On self-realization. spaluje to, co překrývá naše realizaci já. So keep quiet. Tak buďte v tichu. The self is giving so strength to us. Já nám dává tolik síly. Don't move. Nehybejte se. Don't think. Nemyslete. No need any desires. Nejsou žádné tužby. No need anything. Nic není třeba. Be still. Buďte v klidu. There is God help. A v tom vám pomůže Bůh. Because every thought, every Každá thing, myšlenka, každá věc. God is observing from inwards. Pozoruje každou věc, každou myšlenku. You pozoruje don't sám. know the God. Vy Boha neznáte. God knows full about you. Main problem Hlavní problém will be solved. se vyřeší. Breath is coming from God. Dech jde od Boha. Thoughts, ego is coming from God. Jdou od Boha. Přichází od Boha. We enter. My vstupujeme. We can know Můžeme vědět, if we see the birthplace of arising ego. poznáme, když nalezneme rodiště ega. We must find out birthplace of breath. Musíme najít, kde se rodí dech. We must find out Musíme najít, birthplace of sound. kde se rodí zvuk. Sound, Zvuk, breath, dech, mind mysl is coming vychází from God. od Boha. When they rise, Když povstávají, then it cannot no capacity to know that source of mind. když povstanou, není možné najít ten zdroj. Immediately it is reaching the brain. Okamžitě jdou do mozku. Then the mind is working throughout our eyes, Pak ears, mysl pracuje mouth, našimi smysly,
through the skin. Immediately you have the knowledge of these Okamžitě víte Body. o těle. who are far away from God. Jste daleko od Boha. So, find out the source of mind, Nalezněte zdroj mysli. find out the source of breath, Nalezněte zdroj dechu. find out the source of sound. Nalezněte zdroj zvuku. Then the source of ego, source of mind is Zdroj ega, zdroj mysli. God. To je Bůh. So, you must enter Tak musíte vstoupit and try, a zkusit invest, search dovnitř hledat. from where the mind is coming. Odkud přichází ta mysl? If you find out that birthplace of mind, Když najdete rodiště mysli, immediately the mind will disappear. okamžitě ta mysl zmizí. So it depends upon the source of mind. Záleží to na tom rodišti mysli. Some persons, Někteří they are doing practice, různě cvičí, observing the pozorují dech. when you keenly see the breath, Když ostře pozorujete dech, breathe less, dech se snižuje less, méně, less, méně. less. Breath and mind both are same. Dech a mysl jsou to též. When breath is going fast, Když dech je zrychlený, thoughts are so fast. myšlenky jsou taky tak rychlé. When breath is less, Když dýchání je menší, thoughts are less. je méně myšlenek. So mind and breath are same. Mysl a dech jsou to též. So when you see the mind, Když breathe, vidíte dech, pozorujete dech. if you have attention without any thoughts, Pokud máte pozornost bez myšlenek, automatically automaticky the breath is less, se dech snižuje. thoughts are less. Je méně myšlenek. Breath is less, Je méně dechu. less. Ustává. Mind calm, Mysl ustává. less breath, Méně dechu. less calmness arising, Ustává klid. less breath, Méně dechu. calmness, Klid. less breath, Méně dechu. calmness. Klid. Very little, Hodně málo. very little breathing. Malinko dýchání. Calmness. Klid. The moment of little breath Ten okamžik toho malého dechu should be stopped. má přestat. If you Pohyb toho dechu malého musí keep přestat. keenly attention on the little moment of breath, Pokud zaměříte ostře pozornost na ten jemný pohyb dechu, very little that breathing moment. pohyb toho dechu je velmi malý. Now, no moment of thoughts also. Teď ani myšlenky se nehýbou. Calmness, Klid. little moment of breath. Malinko dech se hýbe. If it is little moment of breath, Pokud se malinko ten dech hýbe, that is called kumbhaka. tomu se říká kumbhaka. Puraka means Puraka znamená breathe inside. nádech dovnitř. Rechaka means Vyčaka znamená breath is coming out. výdech. Kumbhaka means
kumbhaka, to znamená, no breathing inside, že uvnitř není dech, no breathing outside. nejsou výdech ani The dech. procedure stop. Ta procedura Then ustane, it is called kumbhaka. tak je to, jak se tomu říká kumbhaka. When there is a little movement of breath inside, Když se dech jemně pohybuje uvnitř, that kumbhaka automatically you are in kumbhaka. tak jste automaticky v kumbhakace. Now try to stop that little movement of breath. Zkuste zastavit ten jemný pohyb dechu. Direct attention on that little movement of breath. Ostrá pozornost na ten jemný pohyb. Don't lose your attention. Ztraťte svoji pozornost. Don't lose your awareness. Ztraťte své vědomí. Then suddenly Pak najednou the breath stops. ten dech ustane. Immediately so much fear arises to you. Okamžitě dostanete to. It is not possible to control Není možné at that moment ten okamžik ovládat se. because we are losing full concept, full mind and breath. Protože ztrácíme plně mysl i dech. Our body function and the world depends upon the breath and mind. Naše tělesné funkce i naše mysl závisí. Now when it stops, Když teď ustane, impossible to control jak je možné se ovládnout? because we have no grace of self. Protože nemáme milost Boha. Until to that moment you are going by effort, Pokračujete úsilím. there is still ego. Je tam pořád ego. Then so much fear arises. Postalo tolik strachu najednou. Immediately you will come out. Okamžitě jste zase venku. Then some devotees, they don't practice. Potom někteří přestávají s cvičením. But you must Ale practice. musíte cvičit. Any person never die. Nikdo nikdy neumře. Only breathe die. Jenom dech umře. So many devotees Tolik oddaných. is reaching that state. Dosahují tohle stavu. So they have happiness. Takže jsou šťastní. In this practice, Z toho cvičení. so many experiences also will come. Mají také přijde tolik zážitků. Because your mind is full concentration on one of the point. Protože vaše mysl se koncentruje plně na jeden bod. But all are illusion. Ale všechno je to iluze. Because still there is ego. Protože je tam pořád ego. The ego is arising again. To ego zase povstává. Direct attention on little movement of breath. Přímá soustředění na ten malý pohyb dechu. Přímé soustředění. It stops. Pak dech ustane. There is no connection with body. Není tam žádné spojení s tělem. Then it is equal to death. Je to stejné jako smrt. If you don't die, Když neumřete, you never get full self-realization. nebudete nikdy Because there is always attachment with the Protože jste body. pořád propojení s tělem. When your breath died, Když vám zemře dech, then at that moment, pak v ten okamžik immediately there is self-experience. je tam okamžitě zážitek já. At that moment, Ten okamžik the connection of breath will be cut. se přestřihne to propojení s dechem. The sound of connection cut. Zvuk toho propojení je ostřižen. Connection of ego cut. Propojení s egem je ostřiženo. That is self-experience. To je zážitek já. It never goes. Nikdy neodchází. From that onwards, Od té chvíle no attachment with the thoughts. nejste připojení. No attachment with the breath. Nemáte připojenost s dechem. No attachment with the sound. Nemáte připoupanost. No attachment with the body. Nemáte připoupanost s No tělem. attachment with the world. Žádné připoutání. Because Protože that is called tomu se říká center of
heart, střed srdce, but střed, not this heart. ale ne tohohle srdce. Spiritual heart is Duchovního srdce. right side in the body. Duchovní srdce je v těle napravo. That heart To srdce will open. se otevře. All our nerves, Všechny naše nervy, that power will remove completely the mind. ta moc odstraní totálně naši mysl. Then complete our body and mind will become full peace and happiness with the power of self. Pak ze síly já, naše celé tělo bude protknuto štěstím. But there is still Ale pořád ego will arise. pořád si opět But dostane ego. there is no harm. Ale už to nevadí. You are not that ego. Vy nejste to ego. Very easy to recognize. To snadno poznáte. From then onwards, Od té chvíle automatically our mind completely is dying, killing. úplně umírá postupně. Then you are the self. Pak vy jste já. It is improving. Zlepšuje se. Improving. Zlepšuje. Then if you see, Když se díváte, your life is only on surface level. váš život plyne jen na povrchu. After killing of all mind, Po zabití kompletně mysli, after burning of all mind, po spálení celé mysli, then only self. je tam jenom já. So some persons, they are trying Někteří zkouší through the breath. skrz dech. Direct method is Přímá metoda je inquiry. dotazování. That inquiry is not meditation. To dotazování není meditace. The inquiry is not earning knowledge. To dotazování není získávání znalostí. The inquiry is not knowing. To dotazování není vědění. The inquiry is to remove the ego. To dotazování je k odstranění ega. We are knowing everything with mind. Všechno víme myslí. We are knowing everything with ego. Všechno víme egem. Every thought has ego. Každá myšlenka má ego. So, everything is depends upon the ego. Všechno je odvislé od toho ega. Direct method, Přímá metoda. inquire, Ptejte se.
Who am I? Kdo jsem já? Ego called false I. Ego je falešné já. Body and ego Tělo a ego same. jsou to též. So you have knowledge I. Takže máte znalost já. I am the body. Já jsem tělo. I am going. Já jdu. I am eating. Já jím. I am knowing. Já vím. Every thought in every incident, Každá myšlenka, každý I incident. is working Pracuje tam to já. within inside. Uvnitř. When I works, Když to já pracuje, self is silence. to velké já s velkým je v tichu. So always you have I. Furt máte já. That I is false. To já je falešné. So false I. Takže falešné já. Now we must remove that false I. Musíme teď odstranit to falešné já. How it is possible? Jak je to možné? In all experiences there is I. Ve všech zážitkách je falešné já. In all practices there is false I. Ve všech praxích je falešné já. That false I is body. To falešné já je tělo. That false I is mind. To falešné já je mysl. That false I is world. To falešné já je svět. Everything is false I. Všechno je falešné já. Everything is depend on false I. Všechno odvisí od falešného. That false I is illusion. To falešné já je iluze. Je iluzorní. So Bhagavan Sri Ramana Maharshi said, Shri Ramana Maharshi řekl, one time jednou he is coming from Pachayaman Koil. přichází, jednou šel z Pachayaman Koil. On the way, Cestou tortoise šel rock there. Tortoise Rock. Rock, its name. Je tam skála, která se říká želví skála. He came there. Přišel k ní. Immediately, death occurs him. Okamžitě na něj nastala smrt. Stop the heart. Srdce ustalo. Stop the function of blood. Krev přestala téct. He fell down. Upadl. Skin became black. Jeho kůže zčernala. No movement in the body. V těle ustal pohyb. That is second death experience to him. To byl jeho druhý zážitek smrti. There are two devotees. Byly tam dva oddaní. Immediately they think Rama Maharshi died. Okamžitě jsme mysleli, Rama Maharshi, že umřel. Then they are crying. Naříkali. After 15 minutes, Po 15 minutách he knows everything inside. on všechno vevnitř věděl. But that is not ego. Ale to nebylo ego. That is not mind. To nebyla mysl. But he is knowing. Ale všechno ví. He is seeing the body separately. Odděleně viděl to tělo. He is seeing the death separately. Viděl odděleně tu smrt. He is seeing the crying of devotees separately. Viděl oddělený nářek. Without mind. Bez mysli. Oh, no death to me. Pro
hodně, smrt není. Neznačná. I am everywhere. Jsme všude. I am in all. Jsem ve všech. All world is within me. Celý svět je ve mně. He has 2 times death experience. 2 times he dead. Zážitek smrti měl dvakrát umřel. So, Ramana Maharshi has no death at all. Ramana Maharshi nemá žádnou smrt. So there he will enter in us very easily because no body, no mind, he is everywhere. Nemá tělo, nemá mysl, je všude. Death means Smrt znamená including all desires, včetně všech impressions, attachments, všech připouteností, feelings, pocitů. complete must be died. To všechno musí zemřít. Then you can understand what is the meaning of death, Tak pochopíte, co je smysl smrti. how is the self. Jak je to já? Co je to já? If we want realization, Chceme realizaci. every moment, every thought should be died. Každý pohyb, každá myšlenka musí zemřít. Die means Zemřít to znamená, there is no harm to your peace. že se nedotýká vašeho pohybu. That is the death of mind. To je ta smrt mysli. No harm to your peace always. Že nikdy nebudu. So, now, question, Ptejte se teď, who am I? kdo jsem já? Why? Proč? Every thought has false I. Každá myšlenka má falešné já v sobě. We cannot remove that I with false I. Falešné já nemůžeme odstranit falešný já. So, question, Proto ptejte se, who am I? kdo jsem já? I want to go to cinema theatre, Chci jít do film kina, theatre. chci jít na film. That is one of thought. To je jedna myšlenka. That thought is created by false I. Tu myšlenku stvořilo falešné já. There is false I in that thought. V té myšlence je falešné já. It is too difficult to remove that cinema or film theatre thought. Je těžké odstranit tu myšlenku Because na kino, so much interest created that false I. protože to falešné já vytvořilo na tom tolik zajímavé. So immediately you are going to film theatre. Tak hned jdete do toho kina. But are you going inwards or outward? Ale jdete teď dovnitř nebo ven? You are going outside. Jdete ven. Yes. I want cigarette. Chci si dát cigaretu. I want non-vegetarian. Chci si dát maso. I want some car. Chci auto. When thought arises, Když tato myšlenka povstane, the false I falešné já is going outside. jde ven. Now, why need the question of
who am I? Teď k čemu je ta otázka, kdo jsem já? There is false I. Je tam falešné já. False I is creating. Falešné já vyrábí, Now, tvoří. be silent. Buďte v klidu. When any thought arises, Když postane libovolná otázka, to je myšlenka. when any thought attachment to you, Když jste připoutaný k jakékoliv myšlence, immediately question okamžitě se to ptejte, whom? koho, komu, To whom? When we question to whom, když se zeptáme, komu se to děje, to whom? komu, To only false I. jenom ego. Directly we are inquiring Přímo to se ptáme, whom. komu. Immediately that false I To falešné já okamžitě left that thought. pustí tu myšlenku. That false I will fill down. To falešné já spadne. Then that attachment Pak to připoutání disappears. zmizí. If you success that desire, that thought, Pokud naplníte tu myšlenku, no salvation to your thoughts. není pro vás žádná spása. So, any thought arises within you. Pokud ve vás vyvstane, If you have attachment with that thought, jste k ní připoutání. immediately Okamžitě. question Teď se ptejte, to whom. komu. Then you see inside. Pak se podívejte dovnitř. Immediately that thought disappears. Ta myšlenka okamžitě zmizí. But not if we have full tension. Ale ne, pokud jste v napětí. Some without disturbance, ask that question. Musíte se zeptat, musíte se ptát, If you have so much tension, so much disturbance inside, pokud jste tak rozrušení dovnitř, that question also will become one of thought. tak ta myšlenka se taky stane jednou z těch myšlenek. There are so many thoughts. Myšlenky kolik. It is also one of the thought. Ta otázka je taky pak jedna z těch myšlenek. So we want some calmness. Takže potřebujeme trošičku klidu. Then any thought, if you have attachment, suppose Když je jakákoliv otázka, Boyfriend. myšlenka, ke které jste připoutaný, například přítel, boyfriend, girlfriend, přítelkyně, or money problem, nebo peníze, or anything problems, cokoliv problémy, those are so much disturbance, tensions způsobují vám napětí a inside. rozrušení uvnitř. Don't you be fearless. Nebojte se, buďte bez strachu. Then just emptiness. Question. Chviličku prázdnoty To whom? a ptejte se komu. Immediately question to whom? Okamžitě se ptejte komu. Definitely the attachment will be prohibited. Ta připoutanost okamžitě odpadne. This is a direct salvation. Tohle je přímá spása. Because we are asking directly the false I to Protože se whom? ptáme přímo toho falešného já. Koho? Komu? Now, I am giving lecture. Teď vám tady nějak přednáším. Then you question to whom this lecture? Ptejte se, komu byla ta přednáška. Tell me answer. To whom this lecture? Odpovězte mi, To body pro koho je ta přednáška? Pro tělo? or to mind? Nebo pro mysl? To whom? Komu je? Where are you? Kde jste? You are hearing. Slyšíte? Hearing to whom? A to slyšení je komu? Kdo slyší? You are seeing. Vidíte? To whom? Ale kdo vidí? Question to whom? Ptejte se, kdo vidí. When you question to whom, Když se ptáte, kdo,
No attachment with that thought. To připoutanost, nedojde k připoutanosti. So, no mind. Tak pak žádná mysl. So, Bhagavan Sri Ramana Maharshi Bhagavan Sri Ramana Maharshi invested this question. When vymyslel tuto otázku. he had that death experience. Když měl ten zážitek smrti. At the death time, V okamžiku smrti first he questioned, se nejdřív zeptal, to whom this death? Kdo to umírá? To whom this death? Kdo to umírá? He saw himself. No address to whom? Podíval se vnitř, tam není tam žádná adresa. Kdo? Nil inside. Vevnitř nic není. You don't know to whom death. Nevíte, kdo umírá. Because when he questioned, Protože když se zeptal, that false eye fell down. to falešné já spadlo. Then, to whom? Pak komu? Pak kdo? So, it is a direct inquiry. Je to přímá otázka, přímé dotazování. So much spiritual power Je v ní tolik duchovní síly. will be in your heart. Tolik duchovní síly bude ve vašem srdci. Any difficulty, any problem arises to you. Jakýkoliv problém, jakýkoliv potíž, Just you question calm mind. se dojde chvilku v klidu. To whom? A ptejte se, kdo má ten problém. This shirt to whom? Ten smutek, kdo je smutný. This jealousy to whom? Tahle žádlivost, kdo je žádlivý. This bad to whom? Tohle špatnost, This good to whom? kdo je dobrý. This like to whom? Tohle oblíbenost, kdo je oblíbený. This income to whom? Tenhle příjem, kdo má tenhle příjem. This loss to whom? Kdo má tuhle ztrátu. This unpeace to whom? Tenhle neklid, kdo je neklidný. Question. Ptejte se, Immediately okamžitě, to whom? co ptejte, kdo. No problems to you. Pak nebudete mít žádný problém. Because this is removing of ego, removing of every thought. Tohle je odstranění ega, odstranění všech myšlenek. If you follow other methods, Pokud budete podle jiných metod, all thoughts are merging všechny myšlenky vstupují in the ego. vstupují do ega. That ego is merging into self. To ego vstupuje do ega. Who will kill it? Ale kdo ho zabije? Only grace should kill. Jenom milost ho může zabít. Or you must question, then it kills. Ale když se zeptáte, tak ho zabije. But if you don't try, to remove that ego, Ale pokud se nesnažíte odstranit it ego, has always so much power. It becomes as a king. It is ruling us. moci je jako král, vládne nám. It is ruling us. Ono nám vládne. We are knowing everything Všechno víme. except God. Kromě všechno samé pro What is the use? K čemu to je? So, if you question to whom, Dejte si kdo. at that moment, V ten moment, that thought fell down. v ten moment ta myšlenka spadne. Then, no tension, no problem. Není žádný napětí, žádný problém. Direct attack. To je přímý útok. Then no thought. A pak žádná myšlenka. If there is a little easy to me, Pokud to něco je to mě, kdo to prožívá. if it is not washed out,
Pokud se to takhle nevyměje, se to nedostaví. Then second question. Pak přichází další otázka. Is it to me? Děje se to mně? When you question to me, Když se ptáte mně, then there is no chance to fall side to God. v ten moment to falešné já nemá kam utéct. Suppose Řekněme, this flower is mine. že tahle květina je moje. When you use mine, me, Když řeknu je moje, it enters inwards only. vstupuje dovnitř. It never go outside. Nevstupuje, nejde ven. Is it to you? Je snad vaše? Then our thought is going outside. Pak ta naše myšlenka jde ven. Is it to me? Je moje? The thought is going inwards. Ta myšlenka jde dovnitř. If we say to you, Když řekneme, it is going outside, jde ven, then no salvation. pak není spása. If you say to me, Když řeknete je moje, immediately, a se zeptáte je moje, without any practice, tak okamžitě bez jakéhokoliv our mind, our thought is going inwards. naše myšlenka There is no chance if you question, is it to me? nemá to šanci, když se It ho zeptáte. never go outside our. Je to mě, je to pro mě. No chance to that thought. Ta myšlenka nemá šanci. So, very easy to kill that thought Je snadný pak zabít tu myšlenku. because no other thoughts, Protože tam nejsou jiné myšlenky. only one thought remains. Zbývá jediná myšlenka. It is going inwards. A jde dovnitř. When you question, is it to me? Když se zeptáte, je ta myšlenka moje, It is going inwards. jde dovnitř. Then only self is there. Je tam pak už jenom já. There is nothing. Nic tam není. So, it stops. Tak to ostane. No chance to go outside, no Nemá chance šanci to jít ven, enter. nebo dovnitř. This is a direct path. Tohle je Bhagavan Brahma Maharshi nejpřímější said. cesta, řekl Bhagavan Brahmam Maharshi. Is it to me? Je to moje myšlenka. No. When you question, is it to me? Když se zeptáte, je to moje myšlenka, Directly it is going inwards. jde přímo dovnitř. Then final question. Finální otázka, poslední otázka. It is going inwards. Jde dovnitř. No other thoughts. Nejsou tam jiné myšlenky. No chance to come other thoughts. Jiné myšlenky nemají teď šanci. Because you questioned. Protože jste se When zeptali, you question to whom, když jste se zeptali, is it to me? je moje, Only one thought remains. zbývá jediná That- myšlenka. The thought attachment also Ta myšlenka z připoutání, fell down. připoutání té myšlenky upadlo. Only I remains. Zbývá já. Then you put question, who am I? Pak se zeptáte, kdo jsem já. No, the thought has remained. Only I remains. Myšlenka je odstraněná, zbývá When you já. question, who am I? Když se zeptáte, kdo jsem já. Directly the self and false I, the self-power Moc já přímo will remove that odstraní false I. to falešné já. Then all thoughts disappears. Všechny myšlenky pak zmizí. This is a direct route of Brahma Maharshi. To je přímá cesta Ramana Maharshi. There is no direct route than this. Není tam přímější cesta, není přímější cesta než tohle. Every method, every thought, there is ego. V jakékoliv metodě, v jakékoliv myšlence je ego. Everywhere, any practice, there is V false I. jakémkoliv cvičení je falešné já. Now we are practicing remove directly that false I. Teď cvičíme přímo odstranit to falešné. Our mind, our attention is only to false I. Naše soustředění, naše... So it is very easy salvation. Soustředíme se přímo na to falešné já, je to velice snadná. It is very for our liberation. Je to velmi pro naši spásu. Liberation is enlightenment. Osvobození, to je osvícení.
no bounds. Žádné hranice. So I smash. Falešné já je rozdrcené. Before I know who am I, every person they know who are you. Každý dřív věděl, kdo je. How you are seeing, by your body, by your shape of form of shape and name and Ale to je pořád forma, jméno. your life and your family, everything. Podle své rodiny, podle všeho. You are thinking, Myslíte si, I am this. tohle jsem já. So now in deep sleep, Ale v hlubokém spánku, no, to není já. disappear everything. Všechno zmizí. You have body, Tělo máte, but you don't know. ale nevíte to. There is world, Je tam svět, but you don't know, ale to nevíte. because there is no I. Protože tam není to falešné já. That false I, To falešné já. there is no. To není. Now we are questioning direct false I. A my teď přímo se ptáme toho falešného já. So Na to falešné. there is so much greatness to this method. Ale metoda je tak báječná. When you question Když se ptáte, to whom, čí je to myšlenka? then you question is it to me? Je to moje myšlenka? Then you question who am I? Kdo jsem já? Když se ptáte potom nakonec. I disappear. Já falešné zmizí. I disappear. Now Já zmizím. tell me who are you? Řekni pak, kdo jsi. You are talking with ego. Mluvíte s egem. When you question who am I, Když se ptáte, the kdo jsi, false I disappears. zmizí to ego. Tell me who are you? Pak, jak můžete říct, kdo jste? Tell me in deep sleep who are you? Řekněte mi v hlubokém spánku, kdo jste. So it will be as like deep sleep, Bude to jako hluboký spánek. but we have full awareness of Ale s self. plným vědomím já. That is self-realization. To je realizace já. In deep sleep we have no false I. Nemáme falešné já. Now, directly we are questioning who am I. Ptáme přímo, kdo jsem já. Then that false I disappears. Pak to falešné já zmizí. Deep sleep, false I merged into self. Je falešné já je rozplynuté v já. Waking state, we are removing the ego. V tělém stavu odstraňujeme to ego. We don't know who am I. Nevíme, kdo jsem já. Here is full awareness. In deep sleep there is no awareness. Teď je plné vědomí, plná pozornost, ale v hlubokém spánku není. In deep sleep there is no false I. V hlubokém spánku není falešné já. In waking state there is no false I. V tělém stavu pak není také We žádné have já. full awareness Falešné. after death of ego. Máme plnou pozornost po smrti ega. But still there is false I in deep sleep. Ale v hlubokém spánku je pořád It is- falešné já. Again rising. A potom zase vystane. Now we are directly we are asking that false I, who am My se I? teď přímo ptáme, kdo jsem já, It toho falešného já. disappears. A ono zmizí. Then A pak, who am I? kdo jsem já? There is no false I. Pak není falešné já. Who are you? Kdo jsi? So this is a direct self-inquiry of Bhagavan Sri Ramana Maharshi. Tohle je přímé dotazování boja Bhagavana Shri Ramana Maharshi. When you question at the time of one thought, Když se dotazujete v okamžiku, kdy je jenom jedna myšlenka,
it removes automatically all thoughts. Odstraní se automaticky všechny myšlenky. We don't think about other thoughts. Nemyslíme v tu chvíli na jiné myšlenky. No need. Není potřeba. Focus your inquiry on one thought. Odkazování na jedinou myšlenku. When you focus on one thought, if you inquiry one thought, Když se soustředíte na jednu myšlenku, there is no dáte se na jednu chance, myšlenku, there is no other thoughts interference. pak se do toho nemíchají jiné myšlenky. So the thought first left that object. A myšlenka nejdřív se odpojí od toho. When you question to who, Když se zeptáte, čí je, that false I left that to falešné object. já pustí ten objekt. Then when you question to who, is it to me? Pak se ptáte, čí je moje, It left that thought, tak pustí i tu myšlenku, that object, ten objekt. then it enters inwards. Pustí ten objekt a pak se Then immediately you are questioning, Pak se is okamžitě it to ptáte, me? je moje. So it is going inside. Pak jde dovnitř. Question, who am I? Dejte se pak, kdo jsem já. Now, you are questioning, who am I? Teď se ptáte tady, kdo jsem já. If any answer arises Pokud dostane jakákoliv odpověď within inwards, uvnitř, only that answer is given by that false lie. tak to je odpověď od toho, právě od toho falešného já. When you question, who am I, Když se ptáte, kdo jsem já, any answer comes, a přijde jakákoliv odpověď, that answer also creating by false I. je to pak odpověď toho falešného já. Then immediately question, who is giving this Tak se answer? okamžitě ptajte, čí je tahle odpověď. Who is giving this Kdo answer? mi odpovídá? Is it to me? Jsem to já? Who am I? Kdo jsem já? There is no answer. Pak není odpověď. There is no question. Není otázka. There is no answer. Není odpověď. Because God has no question. Protože Bůh nemá žádné God has no answer. Není odpovědi. So you are the God. Vy jste Bůh. But this inquiry is going inwards. Tohle dotazování vede dovnitř. If you go outside, Pokud jdete ven, if you search outside, pokud hledáte venku, unnecessarily you are inviting illusion inside. zbytečně zvete dovnitř iluzi. You be peaceful. Buďte v klidu. Move in the world. Pohybujte se po světě. If you attention on false side, Pokud máte pozornost it has no na tom falešném, capacity for tak attachments. nemá žádnou schopnost se připojovat k věci. Because we have awareness. Protože máme to vědomí, No attachment with the world. tak nejsme připutáni ke světu. You do your work. Dělejte normálně Do everything. dělejte všechno. Go everywhere. Kamkoliv chodte. Everything, every work, everywhere you go. Kamkoliv práce, všechno. Všude ego. There should be no attachment. Ale nesmíte být připoutaný. See, Dívejte se. only see. Jenom se dívejte. This is the creation of the God. Tohle je výplod, tohle je stvoření od Boha. Only see. Jenom se dívejte. But don't allow to enter inside. Ale nedovolte tomu vstoupit dovnitř. The problem definitely arises. Potom by vznikl okamžitě problém. You are going in the street. Jdete po ulici. You are gathering in cinema movie. Jdete do kina. Anywhere. Ať jste kdekoliv. See. Jen se What dívejte. is the problem to you? Jaký máte problém? See. That Dívejte is se. beautiful, ugly, Tam krásné. happiness. Hnusného. no happiness, good, bad. Smutek. See only. Dobré a špatné. Jenom se dívejte. Only see. Jenom se dívejte. What is the problem to you? Pak nemáte žádný problém. No problem to any person. Nikdo nemá žádný problém.
we have attachment, Když je připoutanost, that is problem. to je ten problém. Then if you know who are you, Pak když víte, kdo jste, then nothing to know, pak není nic k vidění, nothing practice, není žádné cvičení. because there is no false side Protože to není falešný já, to practice. aby mohla cvičit. That is called silence. Tomu se říká ticho. Without ego, without attachment, Bez ega, bez without thoughts, bez myšlenek, without any movement, bez pohybu. quietness, Ticho. that is called silence. Tomu se říká ticho. Klid. Be silent always. Buďte vždy v tichu. Know your God. Znejte svého Boha. If you have full silence without mind, without thoughts, Pokud jste plně v tichu, bez myšlenek, you know yourself, you know your God. víte pak, že jste já, že jste Bůh. Then automatically you are silence. Jste automaticky v tichu. Because all world is you. Protože vy jste celý svět. There is nothing than you. Není nic než vy. So always silence, Takže pořád ticho. always peace. Pořád klid. So Bhagavan Ramana Maharshi said, Bhagavan Brahma Maharshi řekl, he don't know death time. Body has burned, v čase smrti neviděl, že tělo je spáleno. but he doesn't know. Neviděl to. So realized persons, if they have body, A realizovaní lidé, když mají tělo, if they don't have body, pokud nemají tělo potom, they are same state. jsou pořád ve stejném stavu. No greatness with body, V těle nic skvělého není. no greatness without body. Bez těla taky ne. Body is illusion. Tělo je iluze. Body mind is same. Tělo a mysl je to. Mind disappear. Když mysl zmizí, Body disappear. tělo i zmizí. Taky Whose body is this? čí je to tělo? One day, Bhagavan is going round to the mountain of Arunachala. Jednou šel Bhagavan kolem Arunáčely. It itself Ishvara. It itself Shiva Ishvara. Samotná hora je Ishvara, je Bůh, je Shiva. So Bhagavan is going round the hill. Bhagavan teď obchází horu. Kavyakanta Ganapati Muni, Kávekanta Ganapati one of the great devotee of Ramana Maharshi, z velkých podaných he is Ramana following him. jde za ním. He has so many miracles. Dokáže tolik zázraků. If touch the sweat, iron will become gold. Když se dotkl potu, z železa se stane zlato. He has that miracle. On měl tenhle zázrak. If he sit in front of any person, Když se stavil před kohokoliv, he knows every thought as like a movie. viděl jeho jakoukoliv myšlenku, He has that power. tuhle moc on měl. He knows what is going, what is happening anywhere in the world. He can know. On měl schopnost vědět, co se cokoliv, kdekoliv děje. He has the capacity. Měl tu schopnost. He said one devotee, Jednomu podanému řekl, if I want, kdybych chtěl, I will go to heaven of Shiva. jdu do nebes Šivových. I will see that heaven, Podívám se na to nebe. but I don't satisfy with them. Ale mě to neuspokojí. So he went to Ramana Maharshi. Tak šel k Ramanovi Maharshi. Ramana Maharshi sat on the rock. Ramana Maharshi seděl na skále He is seeing. a díval se. He went there. He Ganapati said, vyšel, Ganapati Muni sat before in Ganapati front of Ramana sedl Maharshi. před Ramana. He observed 1 hour.
Díval se hodinu na Ramana. No thoughts in him. Viděl, že nemá žádné myšlenky. He tried so much, Tolik se snažil. but even one thought not arising in Ale him. ani jediná myšlenka v něm nevstala. Immediately his mind is going peace and calmness. Ganapati okamžitě pociťuje klid a jeho mysl je Even though he has so many miracles, ačkoliv umí tolik zázraků, he never got such peace. nikdy neměl tolik klidu. He never got that satisfaction. Nikdy nedostával toho uspokojení. Then immediately he fell on the feet of Ramana. Okamžitě se vedl k nohám Ramany. Bhagavan, save me. Bhagaváne, zachraň mě. What is the path of inquiry? Řekni mi, jaká to je cesta toho dotazování. He said, you know, the falsehood, source of falsehood, Řekl mu, that is the direct method. řekl mu, poznej zdroj toho falešného já. To je ta přímá metoda. He said to him, Řekl Ganapati. and follow where the sound is coming. Najdi, odkud pochází zvuk. He advises to immediately he understand. Ganapati to okamžitě pochopil. So that Ganapati Muni is following Ramana Maharshi Takže Ganapati Muni šel teď za Ramanem Maharshi. at the time of Giri Pradakshina. Na té produkční. They went some distance. Šli v určité vzdálenosti za sebou. Then immediately he saw the sky. Podíval se na nebe. Nana, he called Kavikanta Ganapati Muni Nayana. Ramana říkal Ganapati Muni mu Nayana. Nayana, Nayana, podívej. I don't know who am I. Já nevím, kdo jsem. Then Ganapati Muni said, Ganapati Muni řekl. universe, stars, sun, Vesmír, moon, hvězdy, all completely hvězdy around in your head. probíhají kolem tvé hlavy. They are moving around your head. Pohybují se, všechno se pohybuje kolem tvé So, hlavy. you are the self to all the creation, he is saying. Ty jsi já všeho stvoření. Říká. That is your opinion, I don't know who am To je I. tvůj názor, říká Ramana, já nevím, kdo jsem. We know all, Všechno víme. but we don't know, we know nothing. Ale nic nevíme. So, question of who am I, Že otázka, kdo jsem já, it kills zabíjí our thoughts, naše myšlenky, our attachments, naši vzpoutanost, our desires, tensions, naše and touhy, naše impressions, napětí, dojmy. everything is Všechno ničí. So, follow this method. Následujte tuto metodu. If you have any chance, Pokud budete mít šanci, visit one time navštivte jednou Tiruvannamalai. Tiruvannamalai. You may definitely get solution there. Tam 100% tam najdete řešení. It never waste. It never waste To because není nikdy ztráta. he said, I have no death. On řekl, neznám smrt. Still he is there. On je tam pořád. No. That power is working so much. Ta síla tam tolik pracuje, tak silně. What I say to you, Co vám já říkám? definitely that experience within you. Tu schopnost 100% máte. Then you can practice very easily. Pak bude pro vás strašně snadné. That grace, that energy will be very easily we may get. Tu energii a tu milost dostanete velmi snadno. Now, heartfully surrender to self. Vzejte se teď z celého srdce já.
heartfully trust the self, Věřte já z celého srdce. keep quiet, Buďte v tichu. be silent, Buďte tiší. the grace will do perfectly. Ta milost udělá dokonale. What is need to you? To, co vy potřebujete. Your life will become very beautiful Váš život bude nádherný. without unhappy. Nebudete nešťastní. So, we spend silently 15 minutes. Buďme teď v tichu 15 minut. No effort is made. Není třeba žádného úsilí. Be quiet. Buďte v tichu. Ještě než Brahmam bude teď odpátku zemědělka na Šumavě na jednom chalupě. Tam jste všichni zvaní a já mám... Chcete jít na letiště? That is one of thought. To je také myšlenka. You are seeing the garden. Díváte se na zahradu. That is one of thought. To je myšlenka. College, Škola, car, auto, TV, televize, moon, měsíc, sun, slunce, forest, les, elephant, slon, flower, květiny, water. voda. Everything is a thought. Všechno je myšlenka. So we are knowing this world by thoughts. Takže tenhle svět známe skrze myšlenky. Every thought is mind. Každá myšlenka je mysl. Without thought, there is no world. Kdyby nebyla myšlenka, nebyl by ani svět.
Without thought, there is no any trouble, any problem to any person. Bez myšlenek nemá nikdo nikdy žádný problém. Anything we are knowing, understanding, and we have feelings only by the mind. Cokoliv, co známe, k čemu cítíme nějaký pocit, je všechno vytvořeno myslí. When we have deep sleep, Když spíme hlubokým spánkem, no mind, není tam mysl, no thoughts, nejsou tam myšlenky, no worry, není tam svět, no thoughts, no worry. žádné myšlenky, žádný svět. The mind is arising from deep sleep at waking state. Když se budíme, mysl vystává z hlubokého spánku ven. Immediately, waking state arises within us. Okamžitě v nás nastane stav vidění Automatically we are seeing this world. a automaticky vidíme ten svět. How you are seeing this world? Jak tenhle svět vidíte? Only by your thoughts. Jenom skrze své myšlenky. Now, you are seeing only this room. Teď vidíte jenom tuhle místnost. Then there are no other thoughts. A když tam nejsou žádné jiné myšlenky, So your mind become only this room. tak vaše mysl se stane tímhle pokojem. Yes, you are here. Jste tady. But you are thinking Ale about myslíte, your work. myslíte zrovna na svou práci. You are here. But when you think about your work, Jste tady, ale když myslíte na svou práci, your mind is not here. tak vaše mysl tu není. Your mind created another thought, another scene. Vaše mysl vytvořila další myšlenku, další scénu. Now you are not here. Teď tady teda nejste. Where are you? Kde jste? You are in that work. Vy jste v práci u sebe. So, according your thought, Podle té vaší myšlenky you are that. jste to, co ta myšlenka je. When you have difficulty, Když máte nějaké starosti nebo problémy, you are going to restaurant jdete do restaurace, or to the friends nebo jdete s známými, or to the cinema theater nebo do kina, or any reading of books nebo čtete knihu, or to any garden, nebo někam do parku. which is going. Co tam jde? Only thought, Jenom myšlenka. your mind. Vaše mysl. You have difficulty, you are going other places to remove that difficulty. Když máte nějaký problém, tak jdete myslí někam jinam, abyste odstranili svůj problém. When you go another place, Když jdete někam jinam, the difficulty, the problem is within your mind. ten problém je ve vaší mysli. When you go to other place, A když teda jdete někam jinam, there is no salvation there, tak tam není přece žádné řešení. only temporary relief, Je to jenom dočasná úloha, because you have that impression protože máte ten dojem. too much in your mind. Ten věm je ve vaší mysli příliš silný. If that impression is less, Kdyby ten věm byl slabší, it is easy to remove it. tak je snadné ho odstranit.
then you may get happy. A pak můžete mít pocit štěstí. If you have so much impression inside, Pokud jste vevnitř plní věku, if you have so much desires to your mind, pokud vaše mysl je plná různých tužeb, then you go at any place tak ať jdete kamkoliv, to visit any good, beautiful scenes, ať navštívíte jakékoliv krásné if místo, you read any books, nebo čtete jakoukoliv knihu, but no salvation to your problem, stejně vám to nepomůže s vaším problémem. but no help to remove that problem, even money or family, husband, children, or any friends, relatives, no Ten from problém, others to remove that problem. ostatní vám s tím problémem nemohou pomoci, nemůžou vám pomoct ani peníze, ani vaše rodina, ani známí. Because you are creating so much